Já bych potřeboval pomoc jednou věcí, kdybyste byli tak hodný. Chtěl jsem se zeptat, jestli by si někdo z vás nenašel chvilku a nešel se mnou ven, že bych mu tam dal přes držku. Co říkáte? Krásný večer, parket čeká. Yeah, zpívají si rock, a zpívají si rock, no já vám povím,